Ahoj všichni staří přátelé, vítejte na marnotratném synovi handheldového kanálu. Dnes, abyste tento stroj rozbalili, je originální handheld Uniquelo, pak otevřeme krabici, abychom viděli, že krabice je velmi velká. Nejprve se podívejme na krabici nad parametry. Herní handheldy Uniquelo 3 Kingdoms Battlefield Edition, model produktu L235. Baterie je 3,8 V 3000 mAh, podpora pro baterie 5 v 1 A a baterie je dobrou volbou pro handheld. Stupní napájení. 8x2 je celkem 16 her. Uvnitř je napsáno IGS licence. Podívejte se na přední stranu. Na přední straně je karta s licencovanými herními zážitky. A karta postavy ze 3 království. A tělo kapesního počítače. Otevřeme krabici. Je to velmi kvalitní krabice. Hej lidi. Uvnitř je karta postavy pro hru 3 království bojovníků. Tohle je Ma Chao. 5 tygřích generálů. Pilot do dlaně. Počkejme a uvidíme. Podívejme se nejprve na tuto paměťovou kartu. Podívejme se na ni. Karta Game Experience Card IGS. Uvnitř datového kabelu. Příručka. Proč si ji nepřečtete? Co si myslíte o vzhledu tohoto stroje? Podívejme se na tlačítka. Všechny křížové klávesy ABXY jsou z vodivé pryže. Nepodporují tlak směrem dolů. Dvojitá klávesa S. Klávesa Exit. Hlasitost plus tečka na klávese. Jedná se o rovnoměrné mikropohyby. Poměrně těžké. Postupně se cítí velmi dobře. Myslím, že je to dobrý mikroaktuátor. Baterie nevypadá malá. Je velmi pevná. Toto zpracování není špatné. Podívejme se na švy. Vše je dobře zpracováno. Barva je trochu oranžová. Má stejnou barvu jako Fanta. To je přibližně stejná barva. Je o něco světlejší. Vložíme kartu a zapneme ji. Ve spodní části je 3,5 mm konektor pro sluchátka. Slot pro kartu T. Port pro nabíjení typu C. Na horní straně nejsou žádné porty. Jen slot na kartu. Pojďme jej zapnout. Na zavazadlovém prostoru je logo Uniquelo. Podívejme se, kolik je tam her. Magic Constellation War of the Three Kingdoms 2. Válka 3 království 2. Válka 3 království. War of the Three Kingdoms Enhanced Edition, rozšířená edice. Válka 3 království Foum Yunjie. Válka 3 království. Znášející se mraky znovu povstávají. V101. Válka 3 království. Vládci chaosu. Životopis učence a zla. Tanec démonů. Legenda o západním turistovi. Meč a čarodějnictví. Magická bitevní linie Yukonu. Čínský drak. Ledej Mechaj. Magické souhvězdí. To je celkem 16 her. Všechny jsou klasické hry IGS. Otevřeme náhodně vybranou hru. Je to docela rychlé. Zde je uložená hra. Načtení hry. A ukončete hru. Jsou zde 3 možnosti. Podívejme se na nastavení. Nejvyšší jas je 3 úrovně. Jas je pouhým okem v pořádku. Pouhým okem je jas v pořádku. Tento stroj má také 3,5 obrazovku. IPS s plnou laminací. Můžete se podívat. Je to opravdu IPS. Hra je velmi plynulá. A pak si zahrajte Magic Battlefront. Má formu již z výroby. Hra není zpožděná ve všech 16 hrách. Jinak není jiná možnost. Rozhraní tohoto handheldu vypadá velmi dobře. Jediný reproduktor na přední straně. Tento stroj je především sběratelským kouskem. K dispozici je pouze 16 her. Pokud si chceme zahrát. Pokud se vám líbí EVAS. Pro ty z vás, kteří mají rádi Sea of Love.